Pivovar Černá Hora patří do skupiny Pivovar Lobkovic. Tato skupina vyrábí ročně cirka 900 000 hektolitrů piva. Z toho Pivovar Černá Hora vyrábí kolem 180 000 hektolitrů nápojů, mezi které patří nejenom pivo, ale vyrábíme i limonády, vyrábíme vody a vyrábíme dva nápoje na bázi piva, takzvané pivní mixy. Trend firmy je, abychom se navrátili k historii výroby piva. Máme mezi sebou malé pivovary, takže klasika tradiční výroby piva. Technologie výroby bioplynu byla zvolena z důvodu hlavně ekologických, zvýšení úrovně vyčištění a vypouštění odpadních vod. A jako druhým cílem bylo úspora energie elektrické, protože díky bioplynu, který spalujeme na kombinačních loutkách, ušetříme zhruba 5% nakupované elektrické energie. Veškerá odpadní voda z pivovaru natéká do acidifikační nádoby, která má objem 200 kubíků. Na acidifikační nádobě se upravuje pH na hodnoty 6,2 až 8,2. Teplota vody se upravuje na 35 stupňů Celsia. Z acidifikační nádoby se čerpá voda na ICE reaktor, kde se přečistí 80% na anaerobní části. Po zdrží zhruba 7-8 hodin se čerpá do aerobní části, kde se dočistí na požadované limity, které máme stanoveny. Po uvedení bioplynové stanice do provozu se nám podařilo zvýšit úroveň vyčištěných odpadních vod na požadovanou hranici. Zároveň se nám podařilo snížit spotřebu elektrické energie o 5% a tím jsme se dostali se řadíme mezi nejefektivnější pivovarské provozy v rámci České republiky.